Ale teď si odvyprávíme příběh talentované a překrásné herečky Evy Jakoubkové a charismatického zpěváka Petra Nováka. Hity Hvězdičko blízkavá, Náhrobní kámen a Povídej dodnes vzbuzují silné emoce. Eva a Petr tvořili 13 let pár. Bohužel setkání dvou výrazných talentů, ale současně velmi křehkých osobností, ač pramenilo z velké lásky, nepřineslo oběma štěstí na dlouho. Jejich osudový vztah je oba dovedl na životní cestu, která skončila dřív, než musela. Stejně jako život jich obou, utopen ve sklenkách alkoholu. Topstar magazín se dnes rozhodl vyprávět vám příběh velké, i když destruktivní lásky dvou talentovaných lidí a velkých osobností. Herečky Evy Jakoubkové a zpěváka Petra Nováka. Oba zemřeli mladí. Také vedli styl života, který k tomu směřoval. Život s příchutí alkoholu. Eva Jakoubková byla svého času považována za jednu z nejkrásnějších a nejtalentovanějších českých hereček. Ještě mám 5 minut čas. Pojď. A co snídaně? Čertý ven. Ona byla skutečně jiskřivej talent a oslnivej zjev. Její oči, to byly velice bohatý reflektory. Na ty se nedá zapomenout. A ty slibovali velice mnoho, její talent taky. Velice se mi držel palce. Já se bohužel domnívám, že to teda nepomohlo. Že ona v tom divadelním světě mohla dokázat daleko víc. Ona byla vlastně nádherná ženská, myslím si, že měla jedny z nejkrásnějších očí českých hereček a myslím si, že měla nastartováno, že to byl velký talent, o všem pořád mluvím jako zpovzdálí, protože já jsem vlastně tak jako pozorovala, znala jsem ten její start, který byl docela velký a pak jsem viděla zpovzdálí i zažila jsem prostě na tom divadle i ten její pád a myslím si, že to všechno bylo zbytečné. Než přišla do života Evy Jakoubkové její velká a osudová láska, zpěvák Petr Novák, navazovala partnerské vztahy především se staršími muži, ke kterým patřil například i herec Ilja Racek. Zavři pusu, ať spát. Zpěváka hitů Já budu chodit po špičkách nebo Náhrobní kámen Petra Nováka potkala v roce 1984. Byl starší o 8 let a po roční známosti měli svatbu na Staroměstském náměstí. Začal se odvíjet příběh velké, ale bohužel destruktivní lásky. Ta strašně veliká láska je dost zničující, no a ještě zvlášť, když jste v téhle profesi, když jste tak sebespalující, jak byl on, když jste tak do jisté míry naivní. Prostě já mám pocit, že každý z nich by potřeboval ještě nějakého osobního strážce, který by říkal teď ne, teď jo. On byl strašně slavný, fantastický zpěvák, naprosto sebezničující typ, který to nedával na odiv a ani nevím, jestli si to uvědomoval. Byl to jeho způsob existence a Eva byla krásná, milovala ho, hledala člověka, kterýho si může vážit a který jí dá lásku a to on všecko jí dal. Co se tam stalo? Démon alkohol. Ona se úžasně rozjela, ale myslím, že se nerozjela tím správným směrem a že, jak se to tak někdy stává, člověk má smůlu, přestože ze začátku měla velice mnoho možností, tak asi nepotkala ty správný lidi. Pro mě je Eva Jakoubková neuralgický bod a já to cítím jako velikou ztrátu pro divadlo, že to nedotáhla tam, kam to dotáhnout mohla. To mohla být jedna z největších českých hereček do dneška, ale vyšuměla. Je mi to strašně líto. Samozřejmě zlomový okamžik v Evině životě musel nastat se smrtí Petra. No, to bylo hrozně. Jako na to nesla. Strašně těžko a pak už si myslím, že nějak cítila, že ten život její ztrácí smysl a já si na to teda hrozně živě pamatuju, jak mě zavolala, když se to stalo, takže to mě teda jako hodně zasáhlo. A ona u toho byla, Eva, že? On vlastně on umřel doma, no, takže tak si myslím, že milosrdný. Když půjdeš po cestě,
městě. Petr Novák si v roce 1974 při vážné autonehodě zranil nohu a kvůli své slabé tělesné konstituci už se nikdy do dobré zdravotní kondice nedostal. Byl pověstný svým nejedením, popíjením alkoholu a silným kuřáctvím. Zdravotní stav mu časem zkomplikovala endoprotéza kyčelního kloubu a rozsáhlá trombóza dolních končetin. Po jeho smrti začala chřadnout a strádat i Eva Jakoubková. Zemřela 8 let po Petrově smrti. Eva po pár letech ale odešla z činoherního klubu a vlastně už v žádném angažmá nebyla. Nebyla, no. Asi ona se už na potom tom podepsal ten její životní styl. Určitě. Ona mě občas volala, ale už to bylo takový, ona už neměla ten smysl toho života, už byla úplně jiná, než když my jsme spolu kamarádili. Už se kolem mě taky ještě taková jedna věc, která mě, ale tomu se nedalo absolutně zabránit, kolem mě se ochomítali prostě různí podivní individua, kteří i tam nějak finančně profitovali na ní a to už se nedalo prostě nějak zvrátit. No. O její smrti se samozřejmě spekuluje, jestli to byla přirozená smrt nebo ne, my to asi teď tady otvírat nebudeme, ale ve chvíli, kdy vy jste se dověděla, že zemřela, bylo to vlastně z toho stavu vysvobození? Určitě, absolutně. Ona už pak byla taky hodně nemocná, myslím si, že to se neslo prostě s tím jejím smutkem a s tím, to se spojí všechno prostě dohromady. No.